Takže my startujeme za 3, 2, 1, start! Jede, Zafer! Pojďte, dělejte, lezte! Honem, pojď! No, pojď, vytáhni se tam, šup! Tak, další, pojďte, honem! No, pojď Martine, skoč tam, vyskoč, honem! Honem! Tak, Lárko, skvělý, honem! A běž, uvolní tam místo, nepřekážejte si! Honem, Oneško, pojďte! Pojďte! Jdeme, honem! Snažte se je dohnat a tlačte je dopředu, honem! Honem, pojďte, bacha, pojďte! Jdeme, honem! Skvělý, pojďte, pojď Johnny, pojď! Pojďte, honem, běžte! Tak, nezdržujte se, běžte! Jedem! Skvělí, pojďte! Udržíte to tempo, udržíte to! Honem! Šplhejte, honem! Jo, jste skvělí, pojďte, ale ještě zaverte, už jen kousek! Honem, zrychlete to, běžte, vy první, běžte! Sledujte, kudy se běží, honem! Pomáhejte si, pomožte si, když tak, pomáhejte si! Pojďte! Honem, už jste skoro tam, už je to kousíček! Zrychli, Martine, zrychli! Oneško, tak